Dobrý den, vítám vás u nového videa, prvního na tomhle kanále a doufám, že se vám tady ty videa budou líbit a jako mám dva cíle. Získat full iron věci, full iron armor a dostat se do nedru, pak postavit nějaký pěkný baráček. Tak jo, tak jdem na to. Takže nejdřív natěžíme tady dřevo, 3 logy mi budou stačit, pak skočíme do kovárn, který jsem tam zahlídl a doufám, že se vám tohle video bude líbit. Takže běžíme tam do tamtý kovárny a nejspíš půjdem do jedné vesnice, která je fakt hodně daleko. Třeba tak 1000 bloků od tady toho, od té vesničky. Ale to spíš ne, spíš ten baráček by postavil někde, kde je dobrý postavit takhle barák, jako buď to tady v té vesnici, nebo tamtý. Protože já tady ten svět už znám a vím, kde jako, to jsou pěkný místa prostě takhle na nějaký domečky. Já už mám tady jeden svět, kde mám full diamond armor a snažím se tam dohrát Minecraft, což se mi zatím nepovedlo, protože dohrát Minecraft je docela těžký. Takže vykraftíme crafting s tyčkama a vykraftíme si sekeru i krumpáč. To jsou takové jako první pro mě důležité věci. Pak ještě štít a no a prostě takhle děláme všechno, jak jsem říkal na začátku a jdem tady pod sebe kopat. Není tady žádná jeskyně, do té se pak možná vydáme, ale ono tady je totiž železo. Když budete kopat tady trošku dolů, tak tady je železo. A takhle, když takhle normálně získám to železo, tak klasicky se vystavím nahoru. A po tady tom videu mi napište, jestli budete chtít pokračování tady v tom díle. Když jo, tak bez problému to natočím. A nebudu točit jenom já, bude točit se mnou i můj kamarád ze třídy. A já jsem si chtěl tady jít pro pece. Ještě půjdu pro tady Blast Furnace. A když tady dáte 50 lajků, tak natočím, jaká je nejlepší strategie na Egg Wars. Tak jo, a my teďka jdeme tamhle do vesnice a tam si vezmeme highbaily. Vím, že tady taky jsou, ale tam tady ty vesnice už jsem se nechtěl zdržovat. A tam je pak portál. Snad jo, vystačíme hunger. No a tady v tom světě, když bude druhý pokračování, tak se budu snažit získat full dia. Což znám na to takovou strategii, ale bude to těžší. Protože to bude trvat fakt dlouho, takže tady musím získat nejlepší jako takhle. Na začátek je iron, full iron armor, štít a takhle věci. No a tady nejspíš postavíme ten barák. Protože tady jsem nikdy netěžil dia a doufám, že tady bude hodně diamondů. Iron Golema toho necháme žít, nebo i když možná ne,
A snažíme se dosáhnout 1000 odběratelů. A když dáme 1000 odběratelů, budeme hrát 100 dní Minecraft Hardcore, ale bude to navíc dílu, takže dejte odběr. Je to zadarmo, nebo musíte přece dát. Ale jako klidně ho nedávejte, když nechcete. 33 hejbel, ale nejdřív zabiju Iron Golema. 3 bloky pro jistotu 4, nikdy nevíte. A voda to zabijeme. A já bych se nejspíš, by se teďka vykraftil full armor a šel by do jeskyně. Jo, a slunce už pomalu zapadá. No nic, tak já se budu teda vykraftit hejbejly. A sakra, já jsem to nechala vykrafting, tak to nevadí. Takže takhle. A do jeskyně půjdem tam, protože tam vím, kde je jeskyně a znám ji tam líp. Takže lepší než jeskyni, kterou neznáš a chcípnout tam. Což tady mám v plánu fakt jako dlouho přežít. A potřeboval by nějak radu, jak vytvořit server na Bedrocku. Což jestli někdo by uměl, tak prosím mi napište návod. Protože já to neumím a když ho vytvořím, tak s kamarádem dohraju Minecraft. To možná bude další člen, ale první video je tohle bez mýho kamaráda. A protože on je doma a zrovna se nám to teďka jako nehodilo, že bychom šli k sobě a natáčeli bychom něco. Protože kdybychom šli k sobě, natáčeli bychom něco jiného. No nic, jdem do té jeskyně. Takže normálně vyškolujeme to tady. A no, prostě jdem do té jeskyně. A tam ta jeskyně je docela fakt jako masivní, ale v realitě je fakt malá. Ale já tady rovnou skočím pro uhlí. A no, snad to dopadne dobře a nechcípnu hnedka tady tu první část. Jako když přežiju, tak budu spokojený. Získám iron, full všechno iron. Tak postavím ten domeček a to bude všechno. Takže tady taková džuzna. Když půjdem sem, tak tady si vždycky nejdřív pouštím vodu, protože je to pro mě jednodušší se pak dostat na horu. Ano, tady už to teče rovnou dolů. Musím skočit pro pár uhlí a pojedeme do té jeskyně. A mám v plánu, že když takhle tady to, že jak pak, jestli dáte teda těch 50 lajků, tak u toho Diamond takhle, až budu mít, tak půjdu do Netheru a tam se budu snažit získat věci takhle na Enderka.
A když se mi to podaří, tak třeba dohraju Minecraft. Což by pro mě bylo dobrý znamení. A další video mě napadlo, že jestli máte zájem, tak já jsem si totiž pořídil takový mod, že takový zombie speciální apokalypse. A jestli chcete, tak to napište do komentů a třeba to natočím. Takže kdo chce, tak napište koment, že chcete, aby bylo takový video. A my teda jdem do té jeskyně. Do té jeskyně mám v plánu vzít jenom tam železo, ale nepamatuju si, jestli tam je, ale snad tam je. Tak jdem do té jeskyně už. Takhle. To tady není jeskyně. Takže odblokada, no. Jo, je to tam. Tak. Jdem tam. Sakra, jsou tady zombíci. Sakra, jo, tamhle je skeleton. Tak budu sejmout. Ale skeletona ty chcípneš brzy. Vysekte. No, schoď se. Budeš fakt blbej. No, už jdu. No, já taky málo jsem byl. No nic. Takže tady. Jo. Creeper, ne skeleton. No, já jdu po něm. Nice. Bylo snad nahitovalo. Strach. Dobrý. Ale žádný iron? Ne. Ale uhlí. To si vezmu. Nevíte, kdy se může vždy hodit uhlí. Ale já si tenhle svět pak, až tady to skončí, tak já si to pak na příště zazálohuju. Takže já už jsem měl tolik hardcore světů a nakonec mi je musel smazat, což bylo smutné. Protože jsem tam měl dobré věci a bohužel jsem to musel taky udělat, ale občas mám tady takový lagy, což mě občas vylekají i to, že vidím creepera. Já tam hasou. Ty lagy mě docela štvou. Tak jo, no, takže asi nejspíš půjdu muset jít dolů, anebo půjdu těžit. Já myslím, že bude lepší, když půjdu těžit, protože fakt tady v hardcoreu není nic dobrýho přeceňovat. A no, takhle tady to dělám, takhle vlezu. Tak já bych nejdřív začal tou stavbou baráčku. Napadlo mě to, že tady, když poplavete dolů, tak tady je takový začátek tam té jeskyně a tam to je podle mě nejchytřejší udělat, protože tam už mám prostor. Já zkusím se neutopit. Dobrý. Tenkrát na ten den, je to v pohodě. Všechno je v pohodě. No. Ale na bedroku je taková jedna nevýhoda, že takhle si sem nemůžu dát dveře, protože ty dveře se počítají jako kdyby tam nebyl. Jako kdyby tam nebyly. A tady jsem jestli můžu i nadechnout, no tak nemůžu. Tam se zabil asi
Plav nahoru, plav. Dobrý. Co, kočko, chceš? Zastavím svůj barák. Tak. Osvítím. Jako já vím, že když tady vykupu, tak ale to může být jiný vchod. No, tady mám bloky tady, tak já to tam jako zadělám, aby na mě nějak nevybav nějaký mob. Ale tady to je fakt ideální. Nejdřív si ještě takhle tady vytěžím. A takhle tohle bude můj vchod. To je fakt dobrý. A teď potřebuju trošku dřeva. Tak jdu nakácet a pak potřebuju trošku kamene. A nejspíš tam udělám malou farmu. No, tak jo. Takhle, kolik mám? Ještě pár stromů vezmu. Ještě třeba 2. Mám se. Dobrý, poslední co vezmu. A teď jsem si rozmyslel, že tohle bude první díl tady té série. Bude víc dílů, tohle bude první díl z hardcoreu. Takže dostavím svůj baráček a nejspíš tady ten barák nějak ode mě neočekávejte něco fakt jako mega dobrýho, protože nejsem builder. Jako mohl bych vám pak ukázat nějaký můj cheatovací svět, jo? Tak. Takhle mě to bude stačit dlouhý, takže si to zaděláme. A dělejte jako kdyby to tam vůbec nebylo. Takhle. To mi úplně nádherně stačí. 60 nábů, dřeva, to mi snad bude stačit. Tak. A ještě když takhle trošku jsem na začátku mluvil, jakože bude první rok, tak budem i natáčet něco jako z reality. Nebudou to jenom hry, ale budeme třeba natáčet že sestavujeme nějakou třeba loď z kartonu. Co jsme jednou dělali, po mých závodech na kanoistice, dělal jsem medaily, to vám klidně budu moct ukázat. Koukejte, jo. Tuhle medaili jsem odjel. Pěkná, co? A pak mám tady zlato, pak tuhle. A pak mám jeden český pohár. Ten je za mě fakt mega pěkný. Tak jo. Jdeme pokračovat hraní. Takhle, pěkný. Mně se tady to strašně nelíbí, jak je to tady zhlíne. A mám v plánu, že jedna část baráku bude z hlíny a druhá takhle ze dřeva. Takže tady ta část bude takhle ze dřeva. A není to vůbec, že mám málo dřeva, už se mi nechce jít kácet žádný stromy, to vůbec není tím. Takže takhle vytěžíme. Tak, skočím se pro crafting a nejdřív tady takhle dám 2 pece, mám tady to, bum, bum, a tady si dám postel, vykraftíme si jednu česku, ta mi stačí.
Tak a tohle bude přibližně můj baráček. Ale to určitě nebudu tady v tom bydlet trvale, ale to je spíš jako, že tady to bude spíš těžící domek, ale na velký dům to si musíte počkat na příště. Tak jo, tak já se s váma loučím a čau.